Sportovní klub Junior Teplice letos rozšířil své působení ve sportu a zvýšil důraz na rozvoj sportovního ducha a celkovou pohybovou všestrannost. Jeho směr přiblížil zástupce klubu Petr Procházka. My samozřejmě zůstáváme fotbalovou přípravkou. Fotbal je sport, který máme všichni rádi a rozhodně budeme děti rozvíjet z hlediska fotbalových schopností tak jako dosud. Ale protože jsme zjistili, že v Teplicích je zájem i o další sporty, tak jsme nabídli i další disciplíny, jako je atletika, gymnastika a kroužek všeobecného sportovního rozvoje. Začínající sportovci si mohli pestré služby juniorů vyzkoušet druhou sobotu v září na akci s názvem Sportovní festáček. Děti si projdou všechna stanoviště, kterých jsme připravili 10. Naši trenéři organizují jednotlivé disciplíny a poté, co děti absolvují všech 10 stanovišť, tak dostanou malý dárek. Na sklonku minulé sezóny rozšířila trenérský tým juniorů staronová tvář, Petr Háša. Ten zaujmul pozici šéftrenéra a připomněl, proč na obnovenou spolupráci přikývnul. Je tam spousta šikovných dětí a člověk má radost, když vidí, jak fotbalově rostou. Nejenom fotbalově, ale i lidsky, protože se snažíme s nima pracovat i po týdenství stránce, aby z nich byli hlavně dobrý lidi a aby se věnovali škole. A samozřejmě k tomu ten sport pak patří. Naším cílem je vychovat dobrý lidi, vychovat dobrý sportovce, aby uměli jakýkoliv sport, aby se věnovali nejenom fotbalu, ale uměli se postavit k pingpongu, k ostatním sportům, k nohejbalu, k atletice, basketbalu, aby uměli na kole, na inlinech, takže i k tomu je vedeme. Kdo se festáčku nezúčastnil, nemusí zoufat. Dveře jsou do klubu stále otevřené. Stačí si sebou vzít sportovní oblečení z obuví a dorazit jakýkoliv všední den v 17 hodin do tréninkového centra Angr v Teplicích.